Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Subsistence už čtvrtého dílu. Chvilku jsem si tady běhal, abych něco získal, nějaký dřevo ještě trošku, aby jsme mohli stavět. Co málo jsem teda našel. Je maso ještě, aby snět, takže bych ho jinak spál, no, málo, se stalo tak. Vezmeme vodu, naplníme. A ryby se nám teda nechytí, ty se nám dvě slepice do pastí, ale do ryby zatím teďka žádný ne. Dáme tady takhle dostavěný. Máme dvě stěny, dvoje okna. Takže jedno okno dáme asi sem. A jedno okno asi sem, takhle. A tam dáme stěny. Tak, jedna stěna. Nevím, jak se na tom s materiálama, dáme stěnu sem. Jo, dáme ji sem. Máme tam jeden kousek střechy, sice to bude momentálně vypadat blbě, ale aspoň se z toho zbavíme s inventářem. Nebo z té bedny, nemusíme dělat další. Akorát to otočíme, dáme střechu takhle, nebo takhle. Dáme ji takhle. Dáme takový prodloužení jakoby na terasu. A už se to dalo, nedalo. Takže to hodíme měď. Co to dělá? Máme 54 hřebíků, takže můžeme v klidu udělat. Zkusíme udělat. Jo, můžeme udělat raz, dva, tři, jo, tři a. Kolik? Dvě stěny. Jednu uděláme ještě s oknem. Jo, jednu uděláme s oknem a je provoz nemáme. Nějaký vyrobíme zase. Tady máme střechu, taky dáme zrovna sem, teda natočíme, pak dodáme. Dáme to takhle. Takový nějaký drobný stavění. Tohle asi nedám. Jo, tak to jde to, to je paráda. Takže teď jenom počkáme tady na okno, okno dáme asi, nevím, tam dáme okno. Jestli ho dát sem. To tam dáme plnou, asi dáme, ne, dáme. Dáme okno sem takhle. A můžem, jo, tady. Takže jenom jednu stěnu, tu dáme takhle sem, a k nám chybí ještě dvě, ale dáme jedny dveře. Tady si rozsvítíme. Tak, budíš světlo, nám to hezky svítí. Energie máme a relativně dost, takže
Pak dáme stavit to železo, ať můžeme už taky něco udělat. Tohle se nám zatím neudělalo. Jak jsme na tom s 21? To bychom mohli, anebo že bychom počkali a vyrobili si. Jak jsme na tom s nábojema? Když bychom šli vyrábět jenom náboje do pušky. A tady. No, tak jich moc nevyrobíme, ale dáme si je a vyrobíme si spíš pušku. To je taková asi trochu lepší. Ale mě se s ní líp střílí na dálku, takže ho můžeme od snajpři. Tamhle jsem viděl nějaký a to pošuka chodit, že by tamhle, nebo jednoho máme tamhle tím směrem. Jo, už bude. Ale ty dva zatím jsou nestálí, nejsou na jednom místě. Dobrý, tohle jsem. Jo, to na to nemáme nic. Winchesterovku bych bral, ale na to nic nemáme, takže já se nehrozím. Ale my jsme tady měli i křemík. Já bych udělal rád. No, křemík. Jo, tady je. Takovou zasklenou zahradu. Tady tím směrem v patře teda. Hřebíky, co teda? Úlomky železa a zinku. Nějaký tady máme, tak je vezmeme. Tohle tady taky něco máme. A dáme tady... Tady to. Měď hodíme sem. Tak se koukám, kolik můžeme vyrobit hřebíků. Jedny. Tak jsem zvědavý, kolik nám jich to hodí momentálně. Tohle si tady zatím uschováme a kolik jich to dá? Aspoň stovku? Ne. Pět? No, to není žádná teda hitparáda. Po pěti kusech teda za takový množství materiálu. No, máme jich devět, takže nepostavíme ani stěnu. Máme tady rybičku. Jo, na jedno. Tak tam zrovna dohodíme návnadu. Podíváme se i na druhou, protože tam žádná nebyla taky. Ne, tam vlastně byla. Ne, byla. Já teď ani nevím. No, tady žádná není, takže to nevadí, ale... Jo, bude tady bývalo. No, každopádně tohle upečem, protože to se nám hodilo jídlo. Ještě si tady dáme vyrobit tinkturu. Nějaký ten rybí olej. Tinktury máme čtyři. Takže dáme, co nám půjde. Tyhle listy si schováme, protože se nám hodí na tuhle výrobu. Zbytek si uschováme.
Uvařená kníže. A jo, 6. Vidím správně 6. My tam máme ještě jednu trituru a nevypadly nám byly ještě ne. Doplníme palivo. A co my teď budeme potřebovat na výrobu, co se nám bude. Určitě nějaký to teplejší oblečení. Máme tričko. Ale hodil by se nám svetr. Na to potřebujeme všechno šlachy, ale určitě boty. Jo. A na to budeme potřebovat hlavně nějakou munici nebo něco, takže se tady kolik máme šipu? 3 a do pistolky 8 nábojů. Omrknem, jak má opevněnou pevnost tam ten šmoula, co tam je. Ale zase zajít. Tak berem, to se hodí. Zajde, kouknu zrovna na druhou pas. Kruciál, kde mám tu zbraň? Ať mě nezabije před vchodem. No a to málem teda nám nakopnul. Trefíme ho jednou do hlavy, se pokusíme. No, tak to vezmeme po staru. Ten nám teda dal. Fuj. Jsem myslel, že to teda nerozdejchám. Takže bohužel teď už tuplem nemáme nic na to šmoulu tam, takže hold, budeme muset zase něco získat, aby jsme se, ale můžeme se jít podívat, jak to má opevněný, to asi nebude problém, ale s těma dvouma šípama tam těžko něco uděláme. Má z druhé strany, takže to musíme celý obejít. Doufám teda, že tady na mě žádný jiný nebafne, protože jinak jsem mrtvej. Takže absolutně nic nemáme. A ani jednu kulku. A
ty dva šípy nám taky asi k ničemu nějak ničem nepomůžou. A to by musela být 100% rána do hlavy. Paráda. A když nic člověk nemá, tak na něj budou ještě útočit. Mám něco? Nemám vůbec nic. Ani pírko, abych si vyrobil aspoň nějaký šípy. Teď se mě to tam hází. Jo, semínka, no ty mě jsou hovno platný teďka. Uvidíme, maximálně nás zabije, když mejt. A zase blbec nechal otevřený dveře. Před náma utek, anebo už šel pryč, ale nechal nám tady nějaký šípy, takže to je paráda. No ty granáty tak super teda, to ničej pěkně, takže si musíme vyrobit kladívko. Jo, jedno prkno, tak si vyrobíme jedno prkno. Takže teď mě nastrali, takže za chvilku se na ně půjdem podívat taky. Jen to se nějakým způsobem vyléčím, protože s tímhle tím to asi extrémně moc nepůjde. Kladívko, ano. Nás nemáme, ale tady máme dva. Takže tohle si můžu vzít k sobě. A vyrobíme si teda pušku i brokovníku. To se zakládá. Když by se nám povedlo ho trefit do hlavy na jednu, tak ho zabijem na jednu. Brokovník si spíš necháme na nějaký ty zvířata a takový. No jelikož nemáme
munici do pistolky, tak tu tady můžeme i nechat. Protože ta nám je celkem zbytečná. Dáme si zase tady to. Budeme mít i věci na brokovnice. Dobrý. Tyhle ty zbytečné věci tady asi můžeme celkem nechat. Jo, na to potřebujeme normální proč. To bych zase něco udělal, jo. Tam mě na to potřebuji nějaký prkno. Ono mě na to stačí jenom dřevo, tady nakácený. Palky. Tyhle stěně dali teda zabrat, ale tyhle taky. Takže si dojdem pro nějaký to dřevo tady jenom naskok, aby jsme něco měli u sebe kvůli těm neřádům. Strom. Pušku máme hotovou, takže se na ně budeme moc vydat. Jen co to opravíme. A určitě se nenecháme nějaký útok od nějakých banditů tady, nebo lovců, nebo šmouhlu líbit. To určitě ne. Jo, a tady na to zase nemáme hřebík. Takže to asi nic. Co potřebujeme na tu brokovnici? Brokovnici. Brokovnici nic, takže si ji dáme taky vyrobit. Tyhle přebytečné věci, co nepotřebujeme, tak si dáme. Dáme tam tohle, to nějak nepotřebujeme. Šípy se nám hodí, tohle tady taky necháme. Nemáme tak už kam dát, takže asi celkem nic. A jdem se vydat na útok taky. Takže takovýhle útok si nenecháme líbit, ještě když tady. Kolik máme ty munice? 5. Že bychom ji zkusili zabít. No tak. Ne, nikdy ten kednu kostičku nemůžu tamhle zamířit pořádně. Takovýho pokladu. Ta nám neuteče. A
Já jsem si vždycky myslel, že oni útočí jenom když, nebo že začínají útočit a když člověk na ně začne útočit. A ne, de facto je jenom takhle jakoby z ničeho nic. Jo, na dvě kulky, takže to je paráda. A když zvířata je lepší lovit aha, tamhle je další. Teprve staví základnu, takže to nemá cenu tam líst, ale jdem tady tomu. To byl určitě tady ten, na nás útočil, takže půjdeme za ním. Ani jeden z tam těch by tolik poprásklej nebyl, aby na nás útočil. A mě ty ještě nic nemají, tenhle ten má teprve základní tu postavené. Kde pak tě máme? Ty na mě určitě někde jsi skovanej a číháš, vy ty zmetku. Bych se ani nedivil teďka, kdyby on se ten neřád schovával doma. Tamhle je zmetek. Samozřejmě číhal, protože čekal, že půjdu třeba asi jinudy, takže tam číhal. No, jen stavěj. Já se takhle z lehoučka přiblížím
No a on mě musí trefit jako puškou zrovna do hlavy. No to člověk nechápe, tě. Já ho trefím, aspoň si myslím, že do těla. To nezabere, tak kde pak máme tu mrtvolu? Tak to nebyla moc velká odplata teda, to... Nech mě bej, teď já nic nemám. Já ti nemůžu ani nic udělat, ani tě pohladit. Hlavně, aby ten neřád zmizel, protože potřebujeme, aby... jsme si mohli vzít zpátky věci. Samozřejmě, co to jsem si vystřelil. Tak něco podobného se mi teda ještě nestalo. Doufám, že na mě tady nebafne hned někde zpoza rohu.
To je doba, já než zamířím opravdu. To je jak na schval, kde je? To jsem tak levej, nebo já nevím, nebo střílem slepejma. Asi střílem slepejma. Kde je? To máš za to tu odplatu, hajzle jeden. To bude hodně na dlouho. Tak musíme postavu, bohužel teda víc munice plácat nebudeme, ale zmenšili jsme si to na půlku. To rychle, rychle. Tak teda tohle to je na veliš všeho teda.
tohle byl hod za všechny prachy teda. Tak, takovýhle šíp náhodnej, no náhodnej ne, trefit jsem ho chtěl, ale takovýhle zásah. Asi budu hrát se šípem, s pistolem mi to nejde. A my se jdeme rychle skovat. Udělat si to jídlo veškerý, co máme. Tady si seberem bedinku, nebudem zas spěchat tak rychle. Ty se asi divej, kluci, teďka tam. No i granátek teda, no, ten nám pomůže. Kde je ta druhá past, kluci, no? Tady. No, může granát, nějaký části zbraní, ozubený kolo. No, něco užitečného máme, no. No, takže s tímhletím, s tou vydařenou odplatou, budeme končit. A uvidíme se v dalším díle. Budu moc rád, když dáte odběr. A zanecháte nějaký komentář. Tak se mějte pěkně. Ahoj.